Takže já zdravím, tady je Siky u dnešního videa, které je, nevím právě, a právě vím, že je to informačka, která směřuje k tomu, jaké hry budu natáčet. Takže mám na výprodej, nebo jako, co si koupím, bude Euro Truck Simulator. Teda ještě k tomu budu mít nový kanál, nevím jak, asi už se bude jmenovat Ziky Games TV. A tam budu nahrávat z části každý pátek, nebo z části hry, unboxingy a vlogy. K tím vlogům budou i challenge a tak dále. Teda první věc, která bude, je nový kanál. Ano, tady ten kanál nechám, tady ten bude na vlogy. Tady ten použiju na vlogy a ten další na let's play. K let's playům novým, samozřejmě, že tam bude asi Need for Speed a Minecraft. Určitě tam bude Euro Truck Simulator, který si koupím, Mafie 2 a Bus Simulator. K tomu bude taky GTA, pokud se GTA 4, možná taky budu natáčet. Budu dělat unboxingy, to, že si budu kupovat nový sluchátka, takže na to určitě udělám unboxing. YouTube bude udělán asi ke konci prázdnin. Ke konci prázdnin už začnu hodně natáčet. Hodně úplně opřu se do toho. Takže jako buďte rádi, že určitě budu natáčet. Jinak čekejte možná. Jo, tohle ještě. Určitě jak víte, tak u Garda.cz, jeho kanál bude v popisu. Jeho video intro, že freestyle koloběžka, tak na ní skáčem. Takže možná tam budou pár videí z těch, jak skáčem a tak, budou ukázky prostě. Jako, moc jich tam nebude, ale aspoň uvidíte, že co umíme. Takže doufám, že se vám tady to video líbilo, byla to taková informačka. Takže doufám, že se vám tady to video líbilo, dejte like, odběr a teď čaute. Ty vole, já to musím vypnout. Jako, Euro Truck Simulator stojí 2000, jo. Piči! To jsem neměl říkat. Tak to je jedno, takže čus.